co vás teda zeptám. Jste připraveni na odhalení Zedyho? <laughs> Pokud ano, tak pojďte to ještě nějak hype -nout. pojďte tam dát nějaký palec nahoru a ten stream, ty vadujete je tady 9200 lajků a ještě ten stream ani nezačal a už tady bylo nějakých 5000 lajků a už tady nevím, ještě nějaký asi 4 hodiny před, před streamem čekala nějaká tisícovka lidí, což jako fakt úplně, že wow. Dámy a pánové, jsem poctěn. Jsem opravdu poctěn. 14,5 tisíce lidí. A však vás poprosím, abyste mi kachučku nechali, já si tady ten moment musím jakože lehce vychutnat, jo? takže nikam nepospíchejme, protože to, tady to je jenom jednou za život, jo. <laughs> Zdravím vás tady všechny, ten chat jede úplně bomby já jsem tam nejprve chtěl nastavit nějaký limit, aby to tam, aby každý mohl napsat zprávu jednou za to, a jednou za pár sekund, ale to by nepomohlo, to by nepomohlo, bez tak by to jelo úplný bomby tečet. 15 tisíc lidí a 13 tisíc lajků, wow. co dámy a pánové, jak se dneska máte, měli jste dneska dobrý den, už se blížej prázdniny, co, to bude podíčka, já jsem si právě říkal, jestli uh, sem přijde nějaký větší množství lidí, protože já jsem původně tady ten stream chtěl udělat až v 8, ale nakonec jsem byl nucený to hodit teďkon už na půl šestou, protože já v tu do kina, protože já jsem to, uh, já jsem, takhle, a těch 20 dní zpátky, když jsem to plánoval, tak jsem to dal na, na to, na osmou, a týden zpátky, ty kupuju lísky do kina, a pak mi dojde, že vlastně jako by nebo kupu lísky do kina přesně na osmou na dnešek a pak mi dojde, že vlastně v tu dobu bych měl asi streamovat, že jo. No, tak jsem to nakonec byl nucený takhle před to přehodit a koukám, že jste se přizpůsobili, protože 16 tisíc lidí, kámo! Já ještě kuku počkám ty vadohy, tak jako, ale to jsem opravdu nečekal ani zdaleka. Já jsem jako předpokládal, že vás sem přijde nějakých, já nevím, tak jdeme tomu 7 tisíc, jo? Jdeme tomu o nějakých 10 tisíc lidí míň, ale jako vás tady je týkat přes 16 tisíc a furt to dehore, furt to dehore. Tak počkáme na tu dvacku, co? <laughs> Hej, to je Brutus. Kávo, kávo! To je hustý! <laughs> Ach jo, ne, jak říkám, opravdu jsem, dámy a pánové, poctěn, že je takový velký zájem o tu můj držku. <laughs> 16,5 tisíce. Takhle počkejte, já pomalinku přepnu scénu, jo. Pomalinku si to předpřipravíme. Ach jo. <laughs> ne, já jsem fakt bez slov, já opravdu nemám normálně to. <laughs> jak tam píšou, nezdržuj, dělej, kámo, jak říkám, já se tady ten moment teďka musím vychutnat. Já se tady ten moment musím teďka vychutnat, takže to mi nemějte za zlý. Protože tohle to fakt, to nastane jednou za život a nepotřebuji to nějak uspěchat. Bude GTA. Jo, zapomněl jsem vám říct, že ještě předtím, než se odhalím, tak bude uh, následovat 24-hodinový stream. A až na konci teda možná nahodím tu webku, aby, aby se neřeklo. No. <laughs> Ach jo. Dobře, dámy a pánové, tak já se ptám ještě jednou. Jste ready? Jste ready? 17 000 lidí. Jste ready na odhalení Zedyho? Co? Pojďte nějaký hype, pojďte zaspomovat kompletně čet, ať to ani nestíhám číst, tak to tam lítá rychlém blesku. Pojďte, pojďte, schválně. <laughs> Just do it! A oh, počkej, počkej. <laughs> Kosty, vado. Tak jo, dámy a pánové, jdeme na to. Jdeme na to, jdeme na to, jdeme na to. Takže pustíme tady jednu muziku na pozadí a můžeme se na to vrhnout. Takže pojďme dát nějaký odpočet. Takže 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, let's go. Kámo, to bych vám neudělal. To bych vám fakticky neudělal, ale já jsem si to prostě nemohl odpustit. To, co jsem tam musel dát, abych vás ještě na chvilku uh, přivedl do nějaké nejistoty. <laughs> ale následovně, mám pro vás teďka dvě zprávy, OK? Jedna zpráva je dobrá a jedna je špatná. Řekněte mi, jakou zprávu chcete slyšet dřív. A nebojte, ještě nikam neodcházejte, jo? Ještě nikam neodcházejte, protože dojde k tomu, na co čekáte. Jenom mi řekněte, jakou zprávu chcete slyšet dřív. Dřív, jestli tu, jestu tu dobrou, nebo tu špatnou. <laughs> Takový spam, ty vadu. Každopádně už je vás tady 19 tisíc, no ono to vyjde, 20 tisíc lidí to za chuku už tady naskočí a bude to tam. <laughs> tu dobrou. Špatnou, dobrou, špatnou. <laughs> Špatnou, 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 špatnou. OK, tak jo, A začneme nejprve tou špatnou. Takže špatná zpráva, dámy a pánové, je ta, že jsem nikdy neměl v plánu se na tajtem streamu odhalit. Já, když jsem 20 dní zpátky si řekl, že už se teda odhalím, tak jsem zamýšlel, jak to teda udělat a napadlo mě, že bych mohl udělat nějaký ten stream, abych si právě jen tak z prdele ověřil, kolik lidí sem přijde. Ale odcházejte ještě neodcházejte. Ještě, se, ještě se dostaneme k té dobré zprávě. A jak jsem tam už řekl, jsem opravdu postěn, protože necelých 20 tisíc lidí, kámo, to je prostě číslo, který absolutně jsem si nepředstavil. To je číslo, který by mě absolutně nenapadlo. Jo, já jsem opravdu počítal tak jako maximálně z 10 lidma, ale ne z dvakrát tolik. 20 tisíc lidí, Kámo, to je prostě úplně brutus, já se omlouvám, já se to opakuju, ale já jsem z toho sám úplně jako hotovej, ty No a dobrá zpráva je taková, že po tady vlogu v 18.00 vyjde nějaký ten vlogísek. No, tak takhle doufám, že vás teďka tady tím uspokojím, jo, protože to by, to by na mě bylo opravdu hodně. Kdybych se měl odhalit takhle ještě na streamu, já jsem hotový už jenom z toho, že tady takhle mluvím za tím majkem a že na mě není vidět, na to, že ještě, aby jsem se odhalil, to už by mě úplně odebalo, kámo, to už by mě úplně odebalo, protože ta tréma ta je fakt jakože úplně velká. Takže dámy a pánové, já vám děkuji za účast na tady tom streamu, opravdu mě potěšilo, že vás sem přišlo tolik. A na ten vlog, který vyjde za 20 minut, tak máte v popisku tohoto videa už odkaz. Zatím to je nastavený jako soukromý, ale přesně za 20 minut tento vlog vyjde, takže budu rád, když se přijdete se mnou seznámit. <laughs> tak, dámy a pánové, já se s váma loučím a za 20 minut. Ahoj, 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 ahoj.